Jsem měl zkontrolovat, jestli náhodou nebude stát za mnou. Of course not. Ne, on je tam ještě jeden. Helku, proč mi to neřekl? Říkám ještě jeden. Helku, ty jsi kamarád, ty vole, za všechny prachy, fakt že jo. No, no. A oh, ninja nefos! Ne, já už jsem. Dobře, on. Jo, píče, vole. Já tam vyrvu, vole, skoro celý Bčko, vole, ještě Helka zabiju, vole, já vadím se dělal. A ten týpek to ale dobře udělal. To zajímal.